máte křečka. A teď křeček na bubny. Jsem nový Kajagot. Ty si poslechnout Kajo, to se měl tady. Vedle Batman je Spako. Leží venku na sněhu a poblil si sako. Prosím, Kaja maří první třída. Kojo. Teď tě budu natáčet. Prosím, stupňo to. Ní přichází z Vietnam. Ní zažít velká katastrofa. Naše rýžová pole utekla nám. Voda nás zaplavila z Rudého moře. To je v Rusku! Rudé moře, to je Rusko. Já taky z Ruska a napůl taky Ukrajina. To je z Ruska! Arigato. To je taky z Ruska. Takže dámy a pánové, máme tady zápas v tenise. Porážka? Ale je to bod tady pro Kájo. Už ne. A drží od tohle. A já budu já. Nové podání. Láďo pokračuje. Sílí a minul koš. Bohužel odpadky jsou mimo. Kolik? Kolik je to za 17:33. A koš! Já jsem říkal langoš, ne koš. 17:33? Jo, to počkej, 17. Není 15. Kdy jsem říkal 15? Ne, ty jsi říkal. Je furt kurva běreš tý housky do prdě. Babičky jsou druhů. Hej. Zemětřesení. Můj mobil. Hej. Zemětřesení ne. Koš. Je to ono. Bohužel. Minul. Ne, on co to neste. Prosím, A podruhý. hlásíme se u dnešního zpravodajství. Televize Studení. Dobrý den. To ne, kolika to je kurva dneska? 11. Dne 11. srpna se stala vážná autonehoda. Tady pan mobil a pan Kudlík přešli. Bylo to nehorázný neštěstí. Kyblík prasknul a mobil utek. Kyblík nebo pytlík. Vy vidíte největšího maniáka Studemína. Hraje si na pana Kyblíka. Spíš na pana Skrblíka. Zruda. A teď něco o počasí. Nena. Je oblačno, taky trochu fouká. To víme. A ještě nepršelo. No, chvílička má taky sníh. No, nesněží, ale mohlo být taky. Ale hlavně svíčko jde. Ty koukni na oblohu. A nyní pan Bín. Jo. Ty budeš. A nyní sport. Jo. Takže viděli jste nové utkání. Puste tam reprízu. Nové utkání. Kde mám to kafe? Baseballu, pingpongu a fotbalu. Do kuše. Teče ti to z pusy ta čokoláda. Ne, už jenom jeden. Už jenom 1 sekunda. Ne.
Ne, neslyším, že pan mobil bude zraněný od pana Mlína. Měl jsem svačinku. Ale nemám něco nejdřív zubama. Počkejte. Koukejte, král. Ještě jednou zprávy, pane, prosím. Stala se nová novinka. Pan Čepička udeřil na pana mobila, chtěl ho ukrást. Zde vidíte nový vojenský prostředek. Jmenuje se to Lužejna. Čepičko Lapačka. Natáčej, ne? Dámy a Poda! pánové, zde vidíte nový temelík. Tuto je obyčejná budova a zde je nová chodící věž. A v tom je cement. Dámy a pánové, voda se rozpařuje. Bohužel voda se vám rozpařuje a proto bude běžně reklamován. A zatím už to se já to nebudu.